Jedna z nejdůležitějších otázek, na kterou si můžete najít odpověď, jste připraveni na vytržení? Zjistíme více. Vítejte na programu, jmenuji se Mondo González, mám privilegium být s Billy Crownem. Ahoj Billy, čau, díky. Vždycky to je s tebou skvělý. Billy přišel s novinkami, mnoho si nastudoval ohledně vytržení. Je to opravdu otázka, jsme připraveni na vytržení? Některým způsobem už jsme o tom mluvili na kameru. Pro někoho je vytržení prosté slovo mezi křesťany. My milujeme naše bratry a sestry, ale který s námi nesouhlasí. Jak toto se týká? Toto je něco, co se nám updateovalo. Podíváme se společně na DVDčka, kde je 20 hodin systematických studií o vytržení. Začínáme prvními škrábancemi v písmu, který o tom zmiňují. Je to dokonce biblický koncept, kdy o tom Bible mluví, jaký je důvod vytržení a potom samozřejmě, co se stane při vytržení. Odměna je to, je to dobrá věc? Ano, samozřejmě, že to jdeme do nebe, tisícileté království, nové nebe, nová země, nikdo nemá lepší budoucnost než církev. A potom problém časování církve. Takže my to všechno jsme probrali a my začínáme samozřejmě studovat písmo. Jsem přesvědčen, že Bible podporuje scénář před vytržením, před soužením vytržení, kdy církev opouští zemi před tím, než začne doba soužení. Ne každý s tím souhlasí v dnešních církvích. Toto jsem mnohokrát probral a odpověděl jsem všechny názory a oponentní názory, takže jsme si na to našli čas a odpověděli jsme všechny názory, které to popírají. Znova říkám, dobře, zde je moje pozice a Bible potvrzuje pod mikroskopem vytržení před soužením. Tak se podíváme na vaše názory. A ve třech sériích knih jsme také odpověděli všechny názory, které to vyvracely. Potom máme pozici před vylitím hněvu, což se jmenuje vytržení při tři čtvrti až uplyne tři čtvrtě doby soužení. Potom máme pozici uprostřed doby soužení, potom něco, co jsme ještě nezažili, masivního detailu, a také částečné vytržení, lidé myslí. A oni si myslí, že to je super duper, když křesťané, ty premioví křesťané půjdou pouze. Jiná zbytek bude trpět v době soužení. Zní to bláznivě. Je to ale vytržení na základě skutků, což není špatná evangelium, takže jsme to probrali do detailů a zakončili jsme to mimo částečné vytržení. Ostatní pozice nejsou tak hrozný problém a může to představit křesťany, které znáš. Já vždycky budu souhlasit s dalšími problémy. Znamení mateřských křesťanů, kteří takže poslechněte, proč tedy si myslíte, že bude vytržení až po době soužení, když tedy skutečně v tohleto věříte, tak nevěříte v Krista. To je mezi vámi a Bohem. My jsme stále bratři a sestry v Kristu, když chcete, můžeme se aspoň najít souhlas na něčem, co je skutečný, což nás kvalifikuje dostat se aspoň do nebe, skrze smrt nebo vytržení, což je vztah s Ježíšem. Můžeme se aspoň na tom shodnout. To je to, co se dneska neděje. Tito lidé neříkají pouze, že s tím nesouhlasí, ale oni jsou vehementní a oni říkají a vyhrožují nám. Oni obklíčili můj kostel a vyhrožovali mě, že mi tělesně způsobí bolest, jenom protože věřím ve vytržení před dobou soužení. To jsou lidi ztracení. A zpátky k textu říkám, jste připraveni na vytržení. Skutečně je to velice evangelistické, neboli se tomu přiblížit. A jsme blízko než kdy předtím tomuto vytržení, protože nechcete být zanecháni. V 7 letech soužení já jsem neřekl. Ježíš řekl, že to bude nejhorší čas v dobách člověka. A pokud by Bůh neskrátil ty časy, celá lidská rasa by byla zničena. To není hra, to není vtip. Tak se zaříďte spásu. Já vám říkám, Mondo, že my jsme opravdu
milujeme tyto křesťany a dokonce i ty, co nevěří, v co my věříme, jste připraveni na vytržení a oni říkají, jaké vytržení, co tohle máte v myšlence, co když se nestane vytržení, uvědomujete si, že Ježíš vás najde něco dělat, až přijde dramatická pauza, zamyslete se nad tím, Ježíš vás najde něco dělat, až přijde vytržení, co to bude, co budete dělat, jak půjdete s Ježíšem, je to svaté nebo nesvaté. Když pochopíte, že vytržení se může stát kdykoliv, písmo říká, my nejsme spaseni skrze skutky, ale musíme být příklady, abychom se ukázali jako příklad a čekali na jeho vytržení, na jeho objevení. Hřích není životní styl, který chcete žít, ale když křesťan nebere vážně hřích, proč by měl být ztracen? Hřích byl ukřižován. Dostat se na vytržení a dostat se ke spáse. Jak bychom se tedy dostali ke Kristu? Jaký mají vztah s Kristem? 95% lidí, kteří k sobě hláší, že jsou křesťané, nikdy nepřivedli nikoho ke Kristu opravdu. A vy říkáte, že jste připraveni na vytržení. Když jste připraveni na vytržení a říkáte, že je to hned, tak se hned změňte svůj život. Měli byste odpovědět k Ježíši a jeho okamžitému návratu. Jak vás nalezne, jestli jste věrná nevěsta, nejen protože jste spaseni, ale že máte z toho velkou radost, že přijde a mluvíte o něm, ale mluvíte o něm, to není hra, to jsou ztráty. Až bude vytržení, nemám čas, což oni říkají, že nemají čas, chodit s Kristem, moji milovaní, spolupracovníci, sousedi, toto může být poslední den, moje poslední příležitost říct jim o Ježíši. Děláte to a když nežijete toto, říkáte, jsem připraven na vytržení, ale nejste. Promluvme si teď vytržení, jak se vztahuje, já souhlasím s tím pastorem o této pozici. Lidé, kteří věří v pozici chcete uniknout před dobou soužení teologicky, protože nemůžete zvládnout pravdu, že bude zlé. Nechcete být asi zažít ty mory a hladomory. Jste přesvědčeni, je to únikové? Moje odpověď je, jakou Bibli čtete? Je to ta s tím růžovým přebalem? Ne, tak tu se musíte zbavit, musíte si koupit tu správnou. Bible nás vyučuje biblickou pravdu. A je to biblická pravda, že Bůh zachrání svůj lid před časem soudu. Tato myšlenka vytržení před soužením není nová. Můžeme jít do času Noého. Co se stalo tam? Noé a jeho rodina, 8 lidí, byla spasena na arše před následky potopy. Někdo řekne, dobře, to je důkaz, že církev bude v 7 letech soužení, že Bůh je bude chránit v době soužení. Ne, on byl nad celou tou věcí, ten Noé. A Bůh řekl, postav to. Každý říká blabla, takže on byl nad tím. Když se podíváte, to byl čas soudu. Podíváte se na Lota, soud Sodomy Komory. Musel si tím projít? Ne. Bůh neřekl, že budeš chráněn, až budu shazovat. Postav si stán, já tě budu chránit, až bude padat síra. Ne, on byl venku, on byl mimo toho, byl v bezpečí a potom přišel soud. Přesně stejná věc. A podívejme zpátky k času Enocha. Enoch konkrétně, nejenom, že byl zachráněn z toho času, ale on ani nezažil smrt. On prostě šel s Bohem a najednou už nešel, prostě ho nebylo. Tato myšlenka, že to je nějaký koncept úniku, že chceme uniknout, ne, přečtěte si Bible. Jakou Bibli čtete? Jsem přesvědčen biblicky, že ta nám dává důkaz těchto příkladů před tím, než nový zákon vznikl, ale církev proč nemůže být v tomto čase soudu? Jedna z největších důvodů je, všechny tyto vaše názory porušují. Oni dávají církev do 7 let soužení a písmo je velice jasný. Římanům 5.1, 1. Tesalonickým 145, my jsme zachráněni před Božím hněvem. Bůh hněv, když čtete písmo, všechno to začíná v druhé půlce. Ne,
To začíná tam, až v poslední čtvrtině. Ne, to začíná, musíte si tím celý projít, ale Bůh vás bude chránit. Ne, lidé v 7 letech doby soužení budou popravováni jako mouchy a křesťané. Jsem přesvědčen, že písmo je velice jasné, že od toho dne číslo 1, 7 let doby soužení, Daniel posledního týdne, boží hněv je vylitý non-stop. Není to člověčí hněv, není to satanův hněv, je to boží hněv. Ve zjevení 6, kde to všechno začíná, ano, pak se to posouvá dál a dál, až do návratu Krista z církví mimochodem, v zjevení 19. Ano, vidíte, že ve skutečnosti tyto kapitola 4, to je zjevení 6, ve zjevení 4 a 5 je co? Nebeský trůn a tam Ježíš bere svitek. On je jediný, který byl schopen otevřít ten svitek. A co je ten svitek? Ten svitek odmyká co? Všechny soudy, které se odvinou. Co se tam říká? Kdo otevírá ten svitek? To je prostě začátek. V velice první části soudy pečetí. Beránek, který otvírá tyto věci. On otvírá první pečeť, druhou pečeť a všechny pečeti, 7 za 7. Beránek Ježíš Kristus je ten, který otevírá ty pečeti. Co jsou ty pečeti? Soud. Jak toto můžete říct, že to pochází od člověka, ten hněv? Další lidé říkají, že doba soužení. Oni chtějí být, aby církev byla v době soužení. Překrucují písmo a tlačí církev do doby soužení. Bible říká, že nejsme určeni k božímu hněvu, my jsme spaseni chválením Boha. Chvalte Boha. Jak nás můžete vyndat? Nemůžeme tam prostě být. Všemi druhy těchto otázek jsme se zabývali, například proč je církev ve zjevení 1 a 2 a 3 zmíněna 19krát slovo církev. Když Jan pod inspirací svatého ducha chtěl odkázat na církev, on použil slovo církev. Ale od verše kapitoly 4, když říká pojď nahoru, co lidé věří, že to je pozice před soužením, pojď nahoru a potom se to posune až do 6. kapitoly, až 18, kde se všechny ty soudy stanou. Kolikrát se objevuje slovo církev do kapitoly 18? Ani jednou. Takže toto studie nám to velice říká. Já říkám, lidi, zamyslete se. Je to jako slovník na vytržení. Je to prostě hra. Ne hra. Podíváme se na to, který vyhraje tu hru, když se podíváme na písmo. Pár věcí, o kterých byli mluví. Jsme zde, abychom probrali ty věci. Napsali jsme několik článků na tyto témata ohledně před soužením, po soužení, v půlce doby soužení. Podíváme se na různé články od několika lidí, dobré učitele, mnoho dobrých učitelů. Takže jsem rád, že zůstáváte vzdělání a kupujete si naše časopisy. S Bilem se bavíme o... Jste připraveni na vytržení? Prorocká scéna, mnoho věcí se děje. Podíváme se, Gog Magog, válka, přicházející agenda, která se k tomu vztahuje prorocky. Co víme, že vytržení samo o sobě přichází? Jak Ježíš nás nalézá? A až přijdeme najednou okamžitě do nebe, do detailu tady, se najednou před ním postavíme. A on říká, dobře, synu nebo dcero, co děláš? Co děláš s tím časem, s těmi tvými dary, které jsem ti dal, s talenty? To se také týká odměny. Promluv něco o odměně. Aspekt odměny, musíme to trochu vysvětlit. Odměna tedy pro mě je privilegia. Protože Bible mluví o 5 rozdílných korunách odměn, který dostane člověk. Kniha Zjevení 4 nám říká, kdo obdrží tyto koruny. Jeden dosáhá, já mám 4 koruny, ty máš jenom 3, ty jsi to projel. To není hledně soutěž nějakých křesťanů. Bůh je proti, píše. Je to privilegium, je to záležitost privilegií po tom, co všechno pro nás Ježíš udělal. Někdo z nás žije díl, než půjdeme do nebe.
Když jdeme do nebe, chvalte Boha, jste hned u Boha, když umřete. A nebo v okamžiku vytržení jste mihnutím oka u Boha. Ale záležitost je, někdo žije díl. A co děláte se svým časem teda? Já říkám, podíváme se jako náhrobek. Všechno, co v životě udělal, je prostě krátká časová úsek mezi dvěma datumy. Od té doby, co tě Ježíš spasil milostí, co jsi dělal, samozřejmě nemůžeš převrátit celou planetu na ruby, ale on tě zachránil z věčného zavržení, z pekla, potom ti dal protiklad, dal ti nebe zadarmo a tisícileté království a novou zemi a novou nebe, stav věčnosti, o který od tebe nikdo nemůže vzít, a ty řekneš, o, já jdu zpátky a budu žít pro svět. Ty nejsi spasen skrze skutky, ale skrze víru. Když tě někdo spasil od určitého zavržení, jaká je normální odpověď? Hej, díky. Můžu pro tebe něco udělat? Ne. On už tě spasil. Je to po odpověď. Je to normální, jsi vděčný. Můžu aspoň tě vzít na jídlo? To je, co nám Pavel říká, že Bůh Kristus nás to miluje. Já chci získat korunu. A můžu získat víc než jednu korunu. Kolik křesťanů se snaží získat koruny? Oni bojují získat v tomto zlém světovém systému. Chválme Pána, že jdeme do nebe ne díky skutkům, ale díky jeho milosti. Někdy jdeme i ve vytržení. Jsme spaseni díky milosti a Bůh tě najde, že něco vykonáváš. Jak tedy chodíš s Kristem ve dnešních dnech? Doufám, že nasloucháte Bilomu srdci. On jako pastor chce, aby lidé se konali dobře. Ty vedeš své lidi, aby konali dobře, aby byli vděční Bohu. Jste tedy připraveni na vytržení? Je to velká příležitost. Možná už jste se něco naučili o vytržení. Zde je pro vás příležitost 20 hodin informací. Vzdělat se a evangelizovat. My chceme, aby lidé šli ve vytržení, ale za druhé chceme pomoci lidem unikli z času přicházející doby soužení. Uděláme si malou teď pauzu. Je zde hodně pohledů na tuto záležitost. Jeden z nejdůležitějších pohledů, jak strávíte svůj čas, jestli se vzděláváte. Minule jsme mluvili o tom, co jsi zmínil, je dej publiku nějaké věci. Toto částečné vytržení, tato teorie, co někdo někde vymyslel, ale stalo se to populární, lidé si to oblíbili. Co znamená částečné vytržení? Částečné vytržení v podstatě je zaslíbení, že pouze ti super křesťané, ti takzvaní vyčištění křesťané půjdou ve vytržení. Je to nesmysl. Je také na to časování, je několik časování. V záležitosti na částečném vytržení je také jejich falešná víra v toto. Oni říkají dokonce i ve scénáři před dobou soužení. Je pouze ti, kteří jsou připraveni. To znamená, že nevěsta, která se ukáže jako, že je připravená. Kdo tedy nás udělá připravení pro nebe? Ježíš. Takže ty říkáš, že já mám něco udělat nebo neudělat, být připraven na vytržení? To jsou skutky. Nemůžeme jít ze skutku a potom si zažít 7 let doby soužení. To je porušení písma číslo 1. Potom říká se, že trpíš, což tě očišťuje, což zní biblicky, ale není to biblické. Takže Ježíš přichází zpátky pro čistou nevěstu beze skvrny. Je to Ježíš, který nás vyčistil. Je to Ježíš, který nás dělá beze skvrny na kříži. Jeho smrt na kříži. Já říkám tedy, my máme celou hodinu na částečnou vytržení. Jak daleko můžete zajít? Vy nevěříte v Krista? Kdy se změnily ty nařízení?
Ten, kdo říká, že částečné vytržení, že jsme spaseni podle Efeským 2.8.9, jdeme do nebe na základě milosti. Minule, když jsem kontroloval, až se stane vytržení, kam jdeme? Do nebe. Takže cíl je stejný. Proč tedy měníš mód spásy? Když pokud jdeme do nebe na základě milosti při smrti, tak do nebe nepůjdeme při vytržení? Myslím, jak víš tedy, že jsi udělal dost pro vytržení, aby jsi byl účasten? Oni neudělali. V podstatě chci to také zmínit. Nedivím se, že lidé se bojí, protože 7 let soužení je hrozný. Je to ale v mlze. Kdo tedy dává pravidla? Kdo bude vytržen a kdo ne? Člověk dává pravidla? Ne, Bůh dává pravidla. Kdo kvalifikuje tě pro nebe? Smrt nebo vytržení? On má seznam 50 věcí, které máš dělat a nemáš dělat, ten člověk. A když mluvíš s někým, ten je možná svobodnější, ten má 25 nařízení, která musí dělat, aby byl ve vytržení. Ale nejsi si jistý, nikdy si nejsi jistý, pokud věříš ve skutky. Částečné vytržení, to je blbost. Dokonce i částečné vytržení ty věří v toto, že několik částečných vytržení v době soužení, zrovna tak, jak se lidé očišťují, tak najednou budou zase vytrženi v době soužení a ocenují, že si přišel. Vidíte, že Billy je dobrý pastor, dívá se na to z různých pohledů, to je v pořádku. Jak se dostáváme ke druhotným problémům? V Janově 13.35, člověk, který mě zná můj hlas, ukončuješ tento seriál zde voláním po míru a lásce a evangeliu, protože oni znají svého pastýře podle lásky. Vaše pozice ve vytržení, jestli věříte před soužením, uprostřed soužení nebo po soužení, to není to, co vás spás, co na základě čeho budete spaseni nebo vytržení. Technicky tito další, co věří, je to druhotný problém. To není problém spásy. To není to, o co dneska jde. To já nemyslím. Pojďme za zavřené dveře. Nedělejme toto na YouTube. Vy lidi se představujete na YouTube a jdete do pekla, protože se předvádíte. Takže ty popíráš moji spásu jenom proto, že věřím před doby soužení ve vytržení. Oni říkají, křesťané jsou banda různých. Proč bych teda měl poslouchat já tobě? Je to špatný svědek na druhotným problém. Neměli bychom to dělat. Co kdybychom pracovali na tom, na čem se nemůžeme zhodnout, že Ježíš je jediná osoba a prostě šířili evangelium a nezabývali se sekundárními problémy. Ať to je před dobou soužení nebo po době soužení, pojďme být pozitivním svědkem, představíme lidem spásu, lásku Kristovu, pracujeme společně, co je důležité, speciálně až se stane vytržení. Tolik duší se dostane ke Kristu. Děkuji ti, Bile. Děkuji ti, Mondo. Jste tedy připraveni na vytržení? Toto je velká příležitost pro vás, abyste se připravili na vytržení. Připravte své blízké na vytržení. Připravte se na cíl, který pro nás Pán Ježíš připravil, na jeho království ve spravedlnosti. Díky, že jste se dívali. Pojďme se dívat. Ježíš nám řekl, ať jsme připraveni. Jsou to jeho slova.